Ačem utkání dnes podle hlasování fanoušků zvolen Václav Jurečka, střelec jedné z branek. Vašku, té golové situace, ukázalo se to, v jaké jste pohodě v téhle sezóně, protože to bylo naprosto suverénní zakončení. Tak spíš to byl takový napad z hůry. Ani jsem nečekal vlastně, že to tak dobře trefím a jsem rád, že mi tam spadlo. V lize jsem nedal, myslím, 4 zápasy gol, takže jsem rád, že jsem navazal na ten pohárovou trefu a že jsme dneska vyhráli 4-0. Myslím si, že pro Slovácko dneska velký den. No. U té golové situace byl klíčový souboj s Lukášem Štětinou. Věděl jste v té době, že už má jednu žlutou a že si můžete dovolit do něj zajet? Tak věděl jsem, že má žlutou, nicméně proti Spartě těžký ať vyloučí vlastně, takže měl tam v druhém poločase několik zákroků, kdy se myslím hra loktem mohla ocenit další druhou žlutou a mohli jsme to dohrávat přes sile, ale bohužel zvládli jsme to i tak, myslím si, že 4-0 dneska pro nás jsme šťastní. No. Vy v té aktuální sezóně nastupujete na Hrotu a když jsme mluvili s vaším předchůdcem Klimentem, tak vás nesmírně chválil, že vám to jde, že to je přesně vaše pozice. Už jste se taky s ní zžil a jste tam vlastně jako ryba ve vodě? Tak nechci říct, že jsem se s tím žil, pořád se učím, protože některé ty situace jdou řešit líp. Nicméně jsem rád, že trenér mi dává důvěru a já se snažím splatit každým zápasem. No.